Ježiši Krista. Tam bude zatačka asi. Bych tak jak mě to smrdí. A viděl jsi toho ptaka, jak letěl nízko? Brzdíme. Viděl jsi toho? Slyšíš brzdy? Viděl jsi toho ptaka, jak letěl nízko? Ten by ti tady střelil do toho okna, ani bys neviděl jak. Počkej, já se musím dívat, ty vole, kam jedem. Jedeme Bruntal normálně spodem, ne? My jsme měli tou zkrátku, ale jedeme normálně. A tebe se ta zkratka nelíbila? My jsme vyjeli tudy. No já vím, ale A tady to byla hezká. a tam byl hrozný asfalt. Vlastně hezká. Ty nemusíš za tím motorkářem jet, ale... Ale A kdyby trošku uhnul Antek? A motorkáře nemusíš hodně. Až do hodiny. A tady je odbočka vlevo zatačka, jo? A Fida máš na tom, jo? tak Chudačka, nalevo. No a ještě jsme to teda neprobrali, jestli to chceš zabalené nebo rozpalené teda. Chudák, chudáku. Na to přestaň. Když motorkář přibrzdí nebo spadne a budeš ho mít pod kol... Ježíš, ty vole, nejezdí v protisměru, protože jak tam potkáš motorkáře, tak ti přiletí přes kapotku, ještě tě zabije. Ne, ty nejezdíš. Kaček bude. Brzdí. I motorkář brzdí, víš, že je tady zatačka. A smrdí jak svině. A ty za ním nepojedeš. Brzdí. Tam asi zatačka nebude, když si nedáš rychle. No bude dvojita. Brzdí. Bude zúžení. No je měkký. Ti říkám brzdi. Ty máš 4 kola, on má jenom 2. Opovaž se ho předjet. Jsi ve vesnici. Ale tak. Kačenku na tebe fuskovou. To bys jel 30, maximálně 30.